Vítejte v online kalkulátoru otvorových výplní. Nyní vám vysvětlím, jak si nacenit okna a dveře a nakonec je i objednat. Celá stránka se dělí na 3 sekce. Zelená je pro aktuálně upravovanou položku, žlutá sekce slouží pro souhrn všech vytvořených položek. V poslední sekci si můžete vybrat montážní práce. A je zde konečná cena položek a příslušenství. Pro vložení první položky klikněte na červené tlačítko Přidej první položku. Otevře se vám seznam prozatím dostupných tvarů oken, francouzských oken, posuvných, portálů a dveří. Po potvrzení se konstrukce položky objeví v zelené sekci a tím se odemknou možnosti úpravy aktivní položky. Také se tato položka zařadí ve žluté sekci do řádku. Nyní se zaměříme na zelenou sekci. V pravé horní části měníte rozměry, zrcadlení, podkladní profily a tak dále. V prostřední části změníte profil, zasklení a barvu položky. V dolní části přidáte k položce příslušenství, jako jsou sítě, stínění a parapety. Ve žluté sekci se přidáváním dalších položek řadí tyto položky pod sebe do řádků. Kliknutím na jednotlivé řádky aktivujete danou položku, řádek ze zelená, a tím tuto položku zobrazíte v zelené sekci a můžete znovu upravit její vlastnosti. Každý řádek položky má možnost nastavit počet kusů tlačítkama plus a minus a také položku odstranit. Dolní část žluté sekce patří tlačítkům pro hromadné změny. Změníte zde profily, barvy profilů a barvy příslušenství hromadně u všech dosud vytvořených položek. Pokud si tedy naceníte například okna ve dvojskle v bílé barvě a následně si chcete porovnat cenu v lepším profilu, v oboustraném dekoru a ve trojskle, tak těmito tlačítky jednoduše tyto vlastnosti změníte. Nezapomeňte změnit i barvu příslušenství. Nechcete přeci mít hnědá okna a k nim sítě s bílým rámečkem. Velmi důležitá věc skoro nakonec. Data o položkách vám neukládáme do počítače, ani do prohlížeče. Proto se data vymažou při delší nečinnosti v kalkulátoru. Tyto data si můžete stáhnout pomocí modrého tlačítka Ulož do souboru a při další návštěvě si tyto data načtete do kalkulátoru pomocí tlačítka Načti soubor. Potom můžete pokračovat v konfiguraci nebo v objednání. Pro pokračování k objednávce klikněte na modré tlačítko vpravo dole, na další stránce vyplníte fakturační a kontaktní údaje. Pokud potřebujete docenit nějaký atypický prvek, připište nám to do kolonky komentář. Po odeslání objednávky vám zašleme novou nabídku. Pokud je zvolená montáž nebo chcete přivést objednávku, tak potřebujeme i adresu místa. Vyplníte ji v sekci doprava a potvrdíte červeným tlačítkem Aktualizuj cenu dopravy. Následně se vyčíslí cena dopravy a na mapě můžete zkontrolovat správnost adresy. Pokračujete stisknutím modrého tlačítka, uložit údaje a pokračovat. Na poslední stránce je již shrnutí objednávky všech položek pro vaši kontrolu. Nebojte se kliknout na tlačítko Objednat, k ničemu se nezavazujete. Soupis oken také kontrolujeme a budeme vás informovat o dalším postupu. Objednávka je závazná až po uhrazení zálohové faktury. Děkuji za pozornost a těšíme se na spolupráci.